Dámy a pánové, omlouváme se za zpoždění. Pracujeme na tom, aby se to vyřešilo. Dovolte mi představit dalšího přednášejícího, profesora Davida Weba z Univerzity v Coloradu. David Web je profesor v matematice, je odborník na změnu matematického vzdělávání ve Spojených státech amerických a zaměřuje se na STEM. Je již po třetí v Českých Budějovicích. V tuto chvíli je tady díky Fulbrightově programu, je tu na 2 týdny. Thank you very much. Právě díky Fulbrightovi. Dobré ráno. Znám trošku češtiny, ale budu mluvit česky. Kdybych měl mluvit anglicky, kdybych měl mluvit česky, vůbec nikdo by mi moc dlouho bychom spolu nemluvili. Jsem tu od minulého víkendu. Přistál jsem 17. listopadu, což je národní svátek, velká oslava. A jsem opravdu rád, že jsem tady v Budějovicích, že jsem se s mnoha z vás potkal a také s mnoha jinými účastníky této konference a postupně se stáváme přáteli. Jsem opravdu rád, že jsem tady. Možná jste si všimli, že vedle sebe máte krabičky. Je to tak trošku, že kdo první přišel, ten je dostal. Ostatní je uvidíte za malou chvíli. Jsou to nástroje, které používáme, abychom dělali propagaci aktivnímu učení. A budu o tom mluvit v přednášce. Tak, ta aktivita, kterou máte u sebe, můžete je ukázat ostatním, to jsou domina. Určitě znáte domina. Nebudete mít čas s tím pracovat, ale když už vás nebudu bavit, můžete řešit tu hádanku. To, co potřebujete, je spojit správný předpis se správným grafem. Funguje to jako domino. To už máte hotový? Tak, to bylo rychle. Výborně. Celý důvod je, abych vám ukázal, jak je možný podnítit aktivní učení v hodinách matematiky na univerzitě. Ukážu vám, kde tyhle věci se dají vytisknout, kde se dají získat. Pojďme se podívat na to, jak s tím pracují někteří studenti. Tohle je použité v hodině na univerzitě v Coloradu. Pojďme zkusit tenhle. Ten na druhou. Antiderivaty, to jsme právě udělali. Jo, to jsme dělali. Jak jsme to asi tak dělali? Tak pojďme to natočit. Tady funguje oboje, že jo? Ty jsou v pořádku. A jsou tyhle taky v pořádku? Zkusme najít antiderivativ tohohle teda. Tak jo. 2x x na čtvrtou děleno 4, x na čtvrtou. A má to hodnoty od 0 do 1. Jo, to jde přesně sem, přesně tak. A to už jsme dělali, ne? A co to teda nakonec bylo? Jsou to 4/3, jo? Tak to teda tím pádem, to jsou 4/3. Máme takový. Je to jedna z těchto. Myslím, že tohle jsme už řešili. Myslíš, to je asi tohle, ne? Protože to je trošku víc než 1, trošku nad tou 1 v tom grafu. Tak to pojďme zkusit. Tak pojďme zkusit tohle. Tak to je x na druhou. Je to x na druhou minus 1. Není to tak? Jo, x na druhou, ano, 1. Jo, tak to je x na druhou minus 1.
protože to je, ten poslední člen je záporný, takže konečná odpověď je, že to máme integrovat. Je to číslo 1, jo? 1/3. -1/3, -1/3. To jo, přísahal bych, nevím. Máme pravidelný, máme 1/3. Je -1/3, to jsem udělala nějak špatně. 1/3 minus 2/3. Oni dělají chyby, znají diferenciální počet, ale dělají chyby. Takže. A tady můžeme diskutovat to, co jste viděli. Mluvte vedle někoho vedle vás. Jak oni vědí, že to dělají dobře? Jak vědí, že správně postupují? A co si myslíte, že jim dává zdroj zpětné vazby, že to dělají správně? Povídejte si ve dvojicích. A když toho vedle sebe neznáte, tak se představte. Co jste viděli? Jak věděli, že něčeho dosáhli? Tak. Teď to ukončíme. Já nebudu rozumět, ale kdyby někdo byl ochotný mluvit anglicky, jste si všimli. Pomohlo jim to, že to je vlastně multiple choice, že to má možnosti, ze kterých vybírají, takže podle toho vidí, jestli správně odpovídají. Vlastně, když to můžou dobře poskládat, tak nedělali chyby. Ještě nějaké nápady? Všiml jsem si, že ty studenti byli asi na stejné úrovni, že se navzájem pomáhali, že opravdu spolupracovali, takže to vypadá, že byli v matematice na tom zhruba stejně. Někteří dělali chyby a pak se opravovali navzájem a zdálo se, že jsou s tím oba dva úplně v pohodě. Byla to dobrá týmová práce. A teď se podíváme trošku do hloubky. Tak, teď se podíváme na cíle téhle přednášky. Doufám, že se lépe seznámíte s principy aktivního učení
Doufám, že pochopíte způsoby, jakým způsobem se dá podporovat aktivní učení ve výuce STEM. A taky doufám, že se mi podaří ukázat, jak motivovat k většímu využívání aktivního učení ve vašich hodinách na všech úrovních, v jakémkoliv předmětu. To jsou moje dnešní cíle. Vidíme, jestli se nám to za dalších 45 minut podaří. Tak, nějaký přehled toho, jak to bude organizované, tak první otázka je proč. Proč vlastně se máme věnovat aktivnímu učení? Je spousta důvodů, proč ne, ale pojďme se podívat detailněji, proč ano. Podíváme se na nějaké pozorování z hodin STEM výuky, jak v České republice, tak v Americe. Pak se podíváme na principy aktivního učení, podíváme se na projekt, který se jmenuje Seminal, a co jsme se z něj naučili, co nám přinesl. Byl to projekt, který probíhá na amerických univerzitách, a pak se podíváme na nějaké praktické strategie, jak by se nám mohlo podařit podpořit aktivní učení. Tak proč se aktivnímu učení věnovat? Proč by to měl být jeden cíl ze STEM vzdělávání? Na úrovni vysokoškolské historicky můžeme sledovat, že v přírodních vědách ve STEM předmětech jsou špatné známky, že tam je velká neúspěšnost žáků. Když se jim to nedaří, jdou prostě studovat někam jinam a vlastně dost studentů odchází na jiné vysoké školy. Nezvládnou třeba diferenční počet 1, matematiku, chemii, biologii a jdou prostě jinam. A tyhle dopady znamenají, že studenti neukončí vysokoškolské vzdělání. Budou jinam, ale taky můžou úplně vypadnout z vysokoškolského studia a už si nikdy vysokoškolské studium neudělají. Další je, že si nevolí STEM jako předmět nebo předměty STEMu jako to, čemu se chtějí věnovat. A samozřejmě nám potom chybí budoucí učitelé předmětů přírodních věd, matematiky, STEM předmětů. Chybí nám potom středoškolský učitelé na druhém stupni základních škol. Pokud oni si na vysoké škole neudělají pozitivní vztah k předmětům STEMu, tak to potom přenáší do výuky, buď úplně vypadnou ze systému, a pak v systému chybí. Takže ty důsledky jsou na mnoha úrovních. Na úrovni společnosti, na úrovni vzdělávání. Někteří z vás možná znáte tenhle výzkum, je velmi důležitý, už je 10 let starý. A co vlastně Freeman a kolektiv udělali, je podívali se na to, oni vlastně prozkoumali 225 různých výzkumných studií o aktivním učení a udělali metaanalýzu, zjišťovali, jaký vliv má aktivní učení ve studiu matematiky, přírodních věd a inženýrství. Ukázalo se, že studenti díky tomu jako jsou aktivnější, více toho účastní, lépe tomu rozumí, rozvíjí se vyšší kognitivní cíle oproti tomu, když jenom poslouchají výhled někoho jiného. A to, co udělali v metaanalýzách, udělali prostě metaanalýzy a porovnali porovnali přínos, porovnali rizika. Takže to, co tady vidíte, jsou nějaké standardní odchylky, vidíte nějaký průměrný efekt, vliv na vzorek. To, co vidíte celkově, vidíte, asi 67 studentů se dívalo na to, jakým způsobem se mění procento těch, kdo neuspěli. Ta první tabulka ukazuje naopak úspěch. Všechno se vyvíjí tímhle směrem, průměrně.
jde zhruba o třetinu až polovinu standardní odchylky. Takže můžeme mluvit o docela jako zásadním efektu, účinku. Vidíme něco mezi 8 až 15%. 15 až 16% nebo okolo 10% studentů už teďka díky aktivnímu učení nepropadnou, pokračují do dalšího kurzu, možná si obor vyberou. Na Univerzitě v Kolorádu, když používáme aktivní učení, vidíme, že studenti, že 10 až 12% studentů díky tomu nepropadne, že se lepší, kolem 10 až 12% studentů má lepší výsledky a 10 až 12% pokračuje. To znamená, že jsme potom museli otevřít víc předmětů matematiky 2. Další rok už to byl dvojnásobný počet studentů, kteří se zapsali do následujícího kurzu matematiky. 10% sice nezní moc, ale když máte 1000 studentů za semestr, tak najednou je to 100 navíc. Tady budeme citovat, co je u Freemana uvedeno. Když mají studenti tradiční přednášky, tak je to mají asi 1,5% vyšší, 1,5 násobně větší riziko, že neuspějí. Co se stane v těchto případech? Že oni vždycky prostě se potkávají s matematikou v podobě přednášek. Přednášky jsou samozřejmě důležitý nástroj, ale když se díváme na matematiku, možná přednášky nepoužíváme. Možná, že třeba víc než v jiných předmětech STEMu. Tady je další zajímavá citace. Kdyby šlo o lékařskou studii a kdybychom se dostali k těm výsledkům, tak bychom tu studii přerušili, protože bychom věděli, že je tam obrovský přínos a měli bychom obrovskou radost. Tady máme další výzkum, který cituji, a ten sleduje na velkých vzorcích, sledovaly se hodiny matematiky, kde se používala aktivní učení. Používali různé prvky aktivního učení. Rozkoumalo se 100 různých kurzů na 4 univerzitách, sledovaly se způsob, jak se učí, jestli se tam využívá nebo nevyužívá aktivní učení. Zhruba 2/3 byly zaměřený tam, kde se používalo aktivní učení, tak zhruba 67% bylo zaměřeno na studenta, tam, kde nebylo aktivní učení, tak 87% výuky bylo zaměřeno na učitele. Měřilo se taky kognitivní výsledky, co je zajímavé. Pojďme tohle interpretovat, tento graf. Máte tam non-ideal, to znamená tam, kde se nepoužívá aktivní učení a tam, kde se používá aktivní učení a vidíte tam přínosy v oblasti kognitivní, afektivní a schopnosti spolupracovat. A taky tam máte zaznamenaný rozdíly mezi muži a ženami. Statisticky významný rozdíl je ve výkonu mužů a žen. V případě, že se nepoužívá aktivní učení, tam jsou muži výrazně lepší. Pokud používáme aktivní učení, tak všichni jsou lepší, ženy jsou lepší a navíc tam jsou malé rozdíly mezi muži a ženami. Když se podíváme na afektivní oblast, zase tam máme aktivní, neaktivní učení.
U těch neaktivních jsou ženy výrazně slabší. Když používáme aktivní učení, všichni z toho těží a je to statisticky významný rozdíl. Ale tady vidíte, jak tyhle grafy interpretovat. Tak tohle nám jasně odpovídá, že všechny výzkumy, spousta výzkumů dokazuje, že to pomáhá, že to snižuje rozdíly mezi ženy a muži a že všichni dosáhnou lepších výsledků. A to ve všech oblastech. Pak se tohle vidíme třeba i v informatice. Úplně stejně to funguje. Takže pojďme se podívat na pozorování různých učiven. Tady jsem byl na prvním stupni, na druhém stupni základní školy, pracuji na geometrii. Pojďme se podívat, jak to tam bylo. Studenti mají naprogramovat robota, aby šel podle nějakého tvaru. Tady máte ještě jednu ukázku. Tahle následující. Tak jsme na druhém stupni. Je tam zjevně výuka STEM, je tam troška matematika, trošku technologie, trošku pracovního vyučování. Čeho jste si všimli? Máte na to 2 minuty, abyste si řekli ve dvojicí. Co dělají studenti? Co dělal učitel? A co pomáhalo studentům, aby dělali pokrok? Tak, opět vás přeruším. Tak, zase poprosím někoho, kdo umí anglicky.
Abyste mi řekli, čeho jste si všimli. Čeho jste si všimli? Takže samotná úloha má vizuální reprezentaci, která jim pomáhá, kterou se mohou řídit. Mohou to vidět, můžou vidět trojúhelníky. Možná nevědí, jestli to 60 stupňů, ale prostě se to vyzkouší, zjistí, jaký je rozdíl mezi 160 a 300 stupně, že je potřeba, aby se to otočilo celé dokola. Na to všechno musí přijít sami. Možná jste si všimli, to bylo minulý týden. Učitel jenom řekl, tohle je úkol, rozdala papíry, všichni měli různé geometrické obrazce, dala dvě věty jako zadání a pak už pracovali ve skupinách samostatně. Učitelka se hodiny účastnila, určitě udělala spoustu práce dopředu a škola tyhle roboty využívá ve výuce už v předchozích letech, takže postupně roste jejich schopnost v tom, jak to používají. Takže do té hodiny přišli už s tím, jak se programuje, jak se tenhle robot programuje, a jenom abyste věděli, co bylo na začátku. A ten učitelka to vykopne a pak už pracují žáci. Žáci pracují ve skupině, komunikují, povídají si, sdílejí myšlenky, dělají chyby, opravují je, pořád se koukají. Funguje to, zlepšuje se to, takže ten feedback, ta zpětná vazba je soustavná, je úplně v pořádku, že dělají chyby, ty chyby je posouvají stále blíž k cíli. Teď se podíváme na fyziku v Bostonu, ve Spojených státech amerických. Budu klást ty samé otázky. Je to asi 2minutové video, budu se potom ptát, jste si všimli. Tak, učitel. But I want you to get three different kinds of images. I want you to get a bigger image, as if it was a slide projector or movie projector. I want you to get a smaller image, where it would be like a camera. Or I want you to get the same size image, like where it would be for a Xerox machine. I'd like you to write down how it is you do those things. Just, do that. So work in lab room. Two people to each candle and to each lens. Dvojice má vždycky jednu svíčku a čočku a vaším úkolem je hledat, jak dělat větší, menší a naprosto stejný obraz té svíčky. Tedy ne svíčky, ale plameny na té svíčce. Ukažte mi, kdy to je menší. Dobře. Když to takhle pohnete. A když to posunete trošku dozadu. Tak když vás prosím, abyste udělali menší obraz. Musíte pracovat nejen na velikosti, ale taky zaostření. Co jste viděli? Mám to pustit ještě jednou. Zase řekněte si ve dvojicích, co jste viděli.
A já vlastně, když si to takhle Hlasitý odposlech. tak dejte hlasitý. To mám. Je to zesílený ten telefon? No počkej, teď já jsem si vypal zvuk, no ale mám to, ne? Jo, mě to taky prostě jako... No já to neslyším. Ale minimálně tam v tom jste, jo? Jo, a já vlastně... No, jak se... A teď by to mělo být slyšet, ne? Tak ten Roman, ne? Můžu k tomu něco říct? Ano, to není o fyzice, to je o matematice, protože hledáme vzdálenost. Teď je to překvapí. Můžete k tomu využít GeoGebru, Já se tam třeba vůbec já sám nedostanu. které pomůžou odhalovat různé poměry. Příště vám ukážu něco z biologie, tak čeho jste si všimli? Vidíte nějaký opakující se vzorec? Studenti pracují ve skupinách, je tam nějaké zadání. Není to jednoduché zadání a nemá jednoduchou odpověď. Vůbec to není o té odpovědi, ale je to o procesu hledání té odpovědi. U toho domina na začátku, tam propojovali různé způsoby znázornění, ale není to o té odpovědi, ale museli přemýšlet o tom, jak fungují různé reprezentace. Ten úkol jako takový nemusí být nějak extra složitý, ale musí zažehnout nějakou konverzaci, musí být propojené nějakým způsobem s tím předmětem, který studuje. Tak, teď se podívejme ještě na další úlohu. Je to z univerzity, od nás z Univerzity Colorado. Je to a studenti měli možnost hlasovat. Měli hlasovací zařízení. Dostali nějaké otázky. Pokud nejste biolog, zkuste přemýšlet, jak odpovědět, a tady máte některé z těch otázek. A co se tohle bude krátké. I think we have most people in on their votes. Okay, so you guys said C. Does anybody else want to offer an alternative opinion? We had 2 people who voted for A and B. Anybody have a different idea about what happened? Most of them voted for C. 2 of them voted. Většina volila C, ale správná odpověď je A a teďka budou diskutovat, proč C nebo proč A proč je A správná odpověď. To zásadní je zjišťovat proč. Tak pojďme se podívat na principy aktivního učení. Už asi máte nějaké nápady, ale když to teda budeme... Jak byste vy sami teďka definovali aktivní učení a měli vysvětlit, jaké jsou jeho principy? Kdyby měla být hodina, která bude organizovaná okolo aktivního učení, jak by asi měla vypadat? Tady vycházíme opět z literatury, kde identifikovali tyto 4 základní principy aktivního učení. Jedno je tedy hluboké zaujetí, aktivita žáků. Když by tam nebyla matematika, tak by tam byla fyzika, chemie, biologie. Ty principy jsou pořád stejný.
Nemusí to být pokaždé, ale musí tam být možnost pro studenty, aby mezi sebou komunikovali. Je tam nějaké hluboké zaujetí pro to téma, pro ten námět. Ten učitel díky tomu získává nějaký vhled do toho, jak žáci přemýšlejí nebo studenti. To je zásadní. Učitel pak využívá tyhle informace, aby s tím dál pracoval při přípravě dalších hodin. Může na to nějak reagovat. Když žáci mluví, učitel dostává spoustu informací o tom, jak přemýšlejí, co funguje, co chybí, co schází. Takže učitel se dostává mnohem blíž k tomu, co žáci o čem přemýšlí. A poslední, co učitel sleduje, jsou všichni aktivní. Jak můžu zajistit, aby byli všichni aktivní, aby ta hodina byla opravdu inkluzivní, aby dělal správná rozhodnutí. To je to, co mi umožňuje, když sleduju žáky při aktivním učení. A tyhle principy my jsme přenesli do výzkumu, kterého jsem se účastnil. Ten projekt se jmenuje Seminole. Bylo to o aktivním učení. Vidíte, kdy to probíhalo od roku 2016 do roku 2022. Rozpočet byl $3 miliony. Universities that work together on the research part. We also worked with a large organization that works with many Spolupracovali jsme napříč univerzitami a taky s dalšími institucemi. Takže jsme potom měli 9 univerzit. Nejdřív začali jsme se 6, pak přibylo 9, které měli plán. Někdo napsali si plán a dostali jsme 48 žádostí z univerzit ve Spojených státech amerických a my jsme z nich vybrali 9, jsme si nemohli dovolit, ale viděli jsme, jak to zažilo nějakou jiskru. A ve třetí fázi jsme měli další 12 univerzit, kteří nějakým způsobem chtěli se zúčastnit, přestože na to neměli financování. A i když třeba nezískali financování, tak ten plán, který vznikl, předložili děkanovi a děkan univerzita, rektor a se rozhodl vlastně zapojení financovat z jiných zdrojů. Vlastně se sledovali, k jakým změnám dochází na univerzitních pracovištích v rámci práce na tomto projektu. V předchozí přednášce jsme mluvili o tom, jak spolu jednotlivé fakulty nebo jednotlivá oddělení, jednotlivé katedry, jak spolu soupeří. To se děje v Americe taky. Tady jsme měli nějaký rozpočet a abychom to mohli použít, bylo potřeba, aby z různých fakult vlastně vedení se sešlo, aby diskutovalo o tom, co se bude dál dělat. V různých fázích, které tady vidíte, kde se účastnily různé univerzity. Nejenom, že jsme spolupracovali, ale taky jsme se potkávali, mluvili jsme spolu, což bylo velmi důležité. Viděli jsme, jak se učí v různých univerzitách, viděli jsme, jak se učí v jiných zemích Spojených států amerických. Jeli jsme se tam podívat, ptali jsme se, zjišťovali jsme, proč to tam funguje, jak to tam funguje, jak se jim daří ty věci udržovat. To byly věci, které vznikly. A v třetí fázi už to byla opravdu velká studie. Tady vidíte druhou fázi, univerzity, které byly zapojené. Měli jsme 15 univerzit. Vytvořili jsme komunity, kde jsme mohli vyměňovat názory, nápady, setkávali jsme se online, jak vytváříte videa, jak pracujete se Zoomem, jaké aktivity využíváte.
Je třeba těžké používat Domina v době, kdy se nepotkávali studenti osobně, protože byly zavřené školy. Takže jsme si vyměňovali nápady, jak s tím pracovat online. A ve fázi 3 přibyly další univerzity, dalších 12 pracovišť. Potkali jsme spoustu lidí, stali jsme se opravdu jako spolupracující komunitou. Udělali jsme opravdu hodně práce na sběru dat. Bylo tam nějaké samostudium, analýza uvnitř univerzity, data z místních zdrojů, pak pozorování na jiných univerzitách, rozhovory. Víte, do kterých seminářů jsme chodili. Hledali jsme, kdy třeba studenti opouštějí ten kurz, sledovali jsme, jaké testy dělají před tím, než začnou, potom skončili tento kurz. Mluvili jsme se studenty, s vyučujícími. Nemluvili jsme s fakulty, mluvili jsme s regionálními vládami, mluvili jsme s fakultami, mluvili jsme s vedoucími kateder, mluvili jsme s nepedagogy, s koordinátory, mluvili jsme s asistenty a mluvili jsme se studenty. Takže vlastně na všech univerzitních úrovních. A tady jsou 3 výtisky časopisu, kde většina těch příspěvků se věnuje projektu Seminál. Popisovali jsme, jakého jsme dosáhli, jakých jsme dosáhli výsledků, a v roce 2021 jsme vydali publikaci, kterou vidíte napravo, kde jsme popisovali, co všechno pomohlo přinést změny a jakým způsobem se podařilo aktivní učení rozvíjet v jednotlivých univerzitách. Na konci bude uvedený e-mail, možná, že bych vám mohl poslat PDF, abyste to nemuseli kupovat. Ale nikomu neříkejte, že jsem vám tohle nabídl. Tak, ty základní nástroje, které pomáhají aktivnímu učení. Není to jenom o vedoucím katedry, nebo děkanovi, nebo prorektorovi, je to celý akademický sbor. Někdo musí být ochotný mít vůdčí schopnosti, podpořit to. Nemusí to být celá katedra, ale jako určitý počet členů katedry, aby se podařilo aktivní učení zavést. Musíte mít svolení vedoucího oddělení nebo katedry, podpoříte nás, dáte nám na to čas. Další, co bylo důležité, bylo nějaká forma koordinace toho kurzu. A co bylo dál nesmírně důležité, bylo další vzdělávání akademických pracovníků. Musíme mít příležitost, abychom se od sebe navzájem učili. To vycházelo, tohle bylo typické pro všechny katedry, kde to fungovalo. Potkávali se, měli speciální dílny, potkávali se pravidelně týdně, kdy si říkali, co se děje, hlavně mezi pedagogy, kteří akademickým kteří učili stejný kurzy. Měli nějaký vnitřní semináře, cestovali, navštěvovali si. A jezdili na konference, kde vlastně mluvili o tom, jakým způsobem pracují. Ty týdenní setkání probíhaly formou pojďme se sejít a říct si, kde jsme, kde se nacházíme, jak to učíme, jak inovujeme, co využíváme. A můžeme mluvit i o tom, co nefunguje, jaké chyby se staly. Zásadní zjištění teda je, že je potřeba průběžné další vzdělávání. A to jak na univerzitě, tak na všech úrovních, kde se aktivní učení provozuje. A tam je opravdu rozdíl v tom, jestli to bude úspěšné nebo neúspěšné.
Je důležité, aby se učitelé potkávali, aby sdíleli zkušenosti, aby se povídali. Může to být online, může to být osobní setkání, ale to sdílení dobré praxe i špatné praxe je nesmírně důležitý. Různé katedry mají různé potřeby, učitelé mají různé vzdělání, takže ta setkávání je třeba přizpůsobovat tomu, co kdo potřebuje. Je strašně důležité se podívat na to, jak to dělají ostatní, jak to dělají kolegové a učit se od nich. To jsou ty základní zjištění z toho projektu Seminole. Vznikla komunita, kde se nestyděli navzájem sdílet, jak ty věci dělají, byli otevření. Nebylo to o tom, že by se vzájemně hodnotili, ale že si pomáhali. A pak je velmi důležitý jsou zdroje vzdělávacích materiálů. A vůbec zdroje pro to vzdělávání. Potřebujete lidi, potřebujete pomocníky, potřebujete nějaké profesionální sítě, můžete potřebovat finanční zdroje, abyste na tom pracovali. Potřebujete pro svoje sdílení získat lidi, kteří se toho budou účastnit. Ideálně lidi z různých kateder, kteří budou ochotní sdílet, jak věci fungují. Takže zase taková zásadní zjištění. Existuje spousta dobře připravených výukových materiálů. Jsou online, dají se získat od různých profesních sdružení. Můžou být regionální, může to být v rámci školy. Je to někde v nějakém šuplíku a je potřeba, abyste si o tom řekli, že to existuje. Je potřeba se ty věci uspůsobit vaší konkrétní situaci. Může to fungovat i na různých zemích, v různých městech. I když je to skvělý materiál, tak je možné potřeba je nějakým způsobem upravit. My na to máme otevřené soubory. Nejsou to PDF, dá se to otevřít, dá ty domina, ty kostičky si můžete upravit, můžete je změnit, můžete tam dát jiné příklady, jiné grafy. A pak, co je velmi důležité, je sledovat, jak se žáci zlepší, abyste měli doklady pro získání financování. Pokud se vám dokáže prokázat, že díky tomu jsou studenti úspěšnější a lepší, budete více přesvědčiví. Tak tohle jsou ty základní nástroje, které vás mohou posunout, když chcete podpořit aktivní vzdělávání. A to jak na vysokoškolské, tak středoškolské, západoškolské úrovni. Jsou to věci, které mohou vést ke změně. Existují další, ale tohle jsou ty úplně nejzásadnější, které jsme mohli sledovat. Webová stránka, kterou tady ukážu, vám ukáže, co přesně jsme dělali. Když jsme se sešli, nevím, jestli vám to můžu ukázat, zkusím to. Tady máme webovou stránku, je tam spousta aktivit, můžete se tam kliknout a dostanete se k těm aktivitám. A máte tam přístup ke spoustě materiálů, které si můžete vzít, použít, adaptovat. Je tam k tomu i nějaký metodický pokyn nebo příručka, je to všechno zadarmo. Stačí si otevřít webovou stránku a ke všem materiálům získáte přístup. To je jenom jeden z mnoha příkladů. Některé z nich mám otázku. Když půjdete na tu webovou stránku, uvidíte e-mail, pošlete e-mail, kde požádáte o ty soubory a my vám je pošleme. Tak to je jeden příklad a myslím, že mi dochází čas, takže se posunu o kus dál, pojďme se podívat dál.
Poslední konference v rámci Seminole tam byl i studentský panel v roce 2022. 4 lidi tam byli osobně a 3 byli online. Takže šlo o panel 7 studentů, kteří byli ochotní tam přijet na univerzitní konferenci a dovolili nám, aby jsme měli otázky o tom, jak to fungovalo, což samo o sobě bylo docela odvážné. A co jsme se dozvěděli? Schválně jsem to označil barevně, aby to bylo dobře viditelné. A to jsou 4 hlavní myšlenky, které jsem už před chvíli představil. Takže to červené je to, co řekli studenti. Když řekli, že chtěli pevnější základy, které by stály na logice, uvažování, aby se lépe naučili řešit matematické úlohy, a právě to aktivní učení pomohlo, protože zjistili, odkud ta matematika pochází. Mohli mluvit s dalšími, kdo byli na stejné úrovni, s nimi sdílet, pochopit, porozumět, vzájemně si pomáhat. To druhé téma, kde mluvili o tom, že on jim to vlastně opravdu pomáhá úplně obrátit ten den jako takový, cítili se, jako by byli v rodině. To, že tam byli ostatní, že mluvili s ostatními studenty, tak jim prostě zvedalo náladu. A taky díky tomu pochopili, co se děje. Pochopili, že naučit se něco trvá čas, ale díky aktivnímu učení jsem se cítil mnohem lépe a mnohem lépe jsem mohl řešit úlohy. Taky mi velmi pomáhalo vědět, že učitelé zajímá, jak já přemýšlím a že je zajímá, kde se nacházíme a co umíme. Pochopil jsem, že je strašně důležité, s kým se učím. Je důležité, že mám mít učitele, kteří se mnou mluví, jako by byl opravdu člověk, kteří se zajímají o to, co dělají a kteří chtějí, aby jsme se opravdu něco naučili. Děkuji, že jste mě pozvali. Moc rád jsem tady s vámi a nevím, jestli máme nějaký čas na otázky. Nechám rozhodnout ostatní. Děkuji mnohokrát za pozornost. Děkuji moc krát. Myslím, že máme pár minut. Pokud máte jakékoliv otázky, tak je určitě položte. Máme ještě pár minut. Rozdělení žáků do skupin, studentů do skupin je náhodné. Nebylo to nějaké stabilní rozdělení do skupin. Máme další otázky? My jsme tady na STEM konferenci. Zajímalo by mě, co vy si myslíte o STEMu. Má jít o kompletní integraci, nebo by měli mít studenti pevné základy v jednotlivých předmětech? Můj názor je, že by bylo skvělý, kdyby jsme... Já spolupracuji s inženýry, spolupracuji s přírodními věci. Na univerzitě Colorado máme tam prostor, kde pedagogové z různých oborů se scházejí, aby mluvili o svých předmětech.
Ale u STEMu spíš začínáme trošku jinou cestou. Nejdřív se snažíme integrovat přírodní vědy jako takové a zatím ještě nejsme úplně u STEMu. To TEM z toho zatím spíš vypadává, takže jsme u US. Pořád vnímám, že každý z nás se velmi hodně drží svých vlastních oborů. Ale třeba studenti biologie měli velký zájem, aby měli lepší kurz diferenciálního počtu v matematice. A pak jsme se tady propojili s katedra matematiky, katedra biologie a společně jsme vytvářeli kurz matematiky pro studenty přírodních věd. Bylo to velmi náročné, měli tam spoustu aplikačních úloh, takže jako v izolovaných případech jsem viděl, jak to skvěle funguje, ale zatím jsme spíš na začátku. Já si pořád myslím, že jednotlivé obory jsou velmi silně separatistické. Já jsem chemik a mám pocit, že jsme velmi izolovaní. Myslím, že pro matematiku by bylo skvělé, kdyby došlo k větší integraci. With the mathematics and then going on even into mathematics, not necessarily the sciences. So yeah, so there's universities that we're looking at integrated, more integrated. Snažíme se více integrovat, ale pořád je to ve fázi experimentální. Ale výsledky toho, co se podařilo propojit, jsou docela slibné. Musíme hledat odpovědi na otázku, proč je důležité, proč by se mělo integrovat, co je cílem takové integrace. Pokud nemáme odpovědi na tyhle otázky, tak těžko můžeme vytvářet nějaké kurikulum. Co jsem viděl, je velmi slibné. Důkazy toho, co už existuje a jak to funguje, bylo velmi slibné. Moc děkuji. Krásné, děkuju. Místní pivo.